293 subscribe, 3 měsíce v kuse, tebe kdyby unesli, tak si to určitě někdo všimne, protože tebe jen tak neschovají. Jsi fakt čurák, abys věděl. To nemusíš přece takhle říkat, vole, hnedka, debile. Když už na to narazil, tak jsi piča, no, tak... Tak co jako, vole? Myslíš, že pro mě bylo lehký, jako malej hrát schovku, ty pičo, když mě hned našli. Za barákem jsme to hráli. Byly tam i holky, což bylo docela hustý. Vlastně já s holkama hraju na schovku i dodnes, když hledají moje PRO. To vždycky vyhraju zase, no ale... Jsi fakt idiot, vole, jako... Já ti taky neříkám takový věci. Abys věděl. Jo, no, tak byl jsem mladej, no. Měli jsme pingpongový stůl, nehráli jsme na něm, právě že sloužil na tu schovku. Lidi se schovávali pod něj. Já ne, já jsem se neuměl takhle skrčit, no. Vždycky jsem dostal třeba 12 korun a šel jsem vedle do takový budliny, byla vedle baráku, koupil jsem si tatranku a fruko. Koupil jsem si to 6x denně, takže jsem přibíral trošku. A byl tam takový keř. Za který se prostě jsme se schovávali, vole. Jenomže v 5 letech jsem se tam schoval, v 6 už ne a v 7 jsem, vole, se za mě schovával ten keř. Takže mi to nemusíš hned sem vpálit, já jsem měl těžký dětství, ty píčoň. Myslíš, že jsem si zažil jak ty, že mě ho nějaká 15 vyblafla, vole, za školou, ty píču se. Ovno, vole. My jsme hráli flašku a jediný, co jsem dostal, byla pusa, ještě se ta Mařka ksichtila 14 dní, ale řekla, že mám jemný rty asi jenom proto, aby se mě nedotkla, ty píčo. A nemůžeš mi hned říkat, že jsem, vole, jsem jak píčus. Co jako, že jsem to nezažil jak vy mladý kurvy. Teďka nosíte všude legíny, vole, vybrouše doma, vole, snapchaty, cecky, kozy, děvky, vole, za mým času. To takhle prostě nebylo, vole. Jsem měl jenom svůj tlustej pupek a svůj malej pindour. Jmenoval se Franta, vole. Říkám, jedno ráno jsem ho viděl, normálně visel, takhle vypadal jak srulovaná prostě červík, no, jak prostě moučnej červík, vole. No ale potom jsem prostě tam, prostě po druhý jsem se šel vychcet a už tam nebyl, nevím kde je, Franto, vole. Jestli se na mě díváš, vrát se mi, změní se mi život. Co jsem bez tebe, vole? Když jsem mohl aspoň chcát, teď chči je jenom proud ze mě, nevím odkaď. Ještě mě tady čurák se směje, že neumím hrát kovku. Co jako, že neumím rád schovku? Buziku! Myslíte si, že je to lehký? Myslíte si, že je lehký bejt lustej? V MHDčku platím za dva. Do knihovny nechodím, vole, protože se mě ptají, jestli v tom pupku nemám novej výtisk Harryho Pottera. Na bazén taky nechodím, jednou jsem se topil a skočilo pro mě 7 záchranářů a všichni se utopili, vole. Já jsem na tobogánu, celý jsem ho zbořil, stavili ho celý půl rok znova a pak jsem tam dostal výslovný zákaz, ty pičo. Do vany se nevejdu, polejvám se miskou jak kůře. Krmit mě taky není lehký, moje máma kupovala mouku, aby mě nakrmila. Jedl jsem misku mouky vždycky. Někdy do toho dala i droždí, aby to ve mě nakynulo. Kolotoče jsem třeba taky nikdy nezažil. Jednou jsem byl v autodromu. Díval jsem se, jak kámoši jezdí. Když jsem se tam tak nějak narval a seděl jsem tam, tak... Tak to vyplo prout, vole, protože... To bylo dobrý, no. Protože jsem moc velký. Moc velká zátěž. Nejhorší, že je to všechno pravda. Sorry, já už jsem to nezvládal moc. Nikdy, vole, nevím ani, co vymyslím za píčo.